Krásky, vítám vás u dnešního takového jakože vlogu. No jakože, asi to bude vlog. Řekla jsem si, dneska se mi chce docela točit. Sice to bude jenom takový domácký, zase takový o ničem, jak jste zvyklí v podstatě. A já teda jsem ještě v pyžamu nenamalovaná, neučesaná. A jsem tady s Tobičkem. On má nějaký špatný očičko, on vůbec nevidí. Má to takový celý zalepený. Vidíte, že on vůbec nekouká. Pojď si to šmudlí. Ručku. Jsme mu do toho kapali aspoň a dávali mu mastičku, kterou mu předepsal doktor, ale moc mu to nepomohlo, takže asi se tam budeme muset zastavit, protože on vůbec nevidí. Ale je hodné aspoň. Furt se má zlý teďka, on se bojí kamkoliv, i když nevidí, ho všeho naráží. Šmudlík nos malý věd. Musíš koukat, máš krásný kukadla, šup. Koukej. Bobáš. Tak asi koukat nebudu. On tady se mnou spinká, hezky v posteli, veď. Jo. No. Jsi mazlík. Já. No, já jsem si minulý týden se barvila vlasy jenom se odrosty a trošku jsem si ostříhala teda takhle ofinu, trošku jsem si to takhle sestříhala, no teďka, jak to nevím, uče se mě to bude asi divný a musím si to zase umýt. Tak jsem si to takhle sestříhala, je to takový hezčí. A konečky jsem si zastříhla, to mám taky nějak jako trošku sestříhli, tak je to takový lepší. Teďka koukám na nějaký YouTube videa a koukám tedy na Ellie a Jareda. A to se mi hrozně líbilo, taková úplně v pohodě rodinka. Mají hrozně hezký děti, taky strašně roztomilý. Takže mě to baví, není koukat, co taky pozitivní hrozně. A no, vidíte mi podzimní výzdobu. Nevím, jestli je to vidět. Tak, my se tady tak jako odpočíváme. Já se teďka lakuju nechty na nohách. Dala jsem si takovou vínovou barvičku, je to tady tenhle lák od Golden Rose Moon, nejúdvinější na podzim, ten je krásný vínový, je to 105, je hrozně hezký, jsem hrozně ráda. Půjdeš pod stolečkem a koukám na šoudna. A hrozně ho tady dusím, smrdí to co? Smrdí to. No jo. Jo, je to tady ten halloweenský tutoriál na tohle tmavý líčení, který jste mohli vidět teda asi úterý, protože vlog dám až po něm. Takže aspoň mám nějak... Dneska jsem překvapka. A já už jsem stejně dávala fotku na Facebook tady tohohle líčení. Takže už to jakože viděli. No, já jsem dneska taková nějaká unavená, nevím proč. No a jsem moc z toho nenaspala, protože furt přemýšlím nad jednou věcí. Ale zatím vám to asi ještě nebudu říkat, až budeme něco s tom vědět víc. Ne, nejsem těhotná. Je to něco jiného, ale... Možná to bude už v tomhle vlogu, jo, ale teďka ještě ne, uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Bude překvapka, když tak, nebo něco takového, nevím. Ani kafe nepomohlo. Furt se mi chce nějak spat, nevím, pak si pustím asi film, s tím budu stříhat. Takže už mám nějaký zprávy, už vám můžu něco konečně říct. A je to teda, že 1. ledna se s Tomem teda stěhujeme spolu do bytu. Teď jsme právě našli strašně hezký i se zařízením 2+KK za super cenu. I částečně vlastně vybavený v dobrý lokalitě. Je to teda taky taková jako vesnice, něco jak v ní prostě bydlím. Je to takový tam klidný, není tam moc lidí, je to v dobrém místě. Je to taková nějaká bytovka nebo něco takového, není to panelák. Já jsem do paneláku až tak úplně nechtěla, nebo tak jako... Už jsem doufala, že najdem něco hezčího a našli jsme. Je to celá prostorný, má to tam fakt hezkou kuchyň, do té kuchyně jsem se hned zamilovala. Ještě jsme tam teda nebyli, zatím jenom na internetu a s nějakou paní jsme se domlouvali. Že se tam teda půjdeme podívat, všechno, domluvíme se a tak.
Takže jsem z toho pak hrozně nadšená, že nám to vyšlo. Zarezervujeme nám to teda až do toho ledna, aby jsme tam mohli teda nastoupit. A budeme bydlet. Hrozně se na to těším. Já vám ukážu aspoň tu kuchyň. Jo. Ať máte představu. Jenom ta fotka, jo. To ostatní, některé vybavení si asi necháme. Domluvíme se teda s paní, jak to všechno bude, co si necháme, co ne třeba. Ale ta kuchyň se mi fakt strašně moc líbí. Jo. To ukážu. Takže takhle vypadá nějak ta kuchyň. Ta se mi strašně líbí, je nová. Fakt i lednička, i to vybavení si tam můžeme všechno něco, co budeme chtít, takže to se mi fakt hrozně líbí, je taková takový bukduk, nevím, co to je. Jo, tak to se mi jako fakt líbí a jsem z toho hrozně nadšená. Takže se moc těším, až budeme teda v tom bydlet, už je to teda jasný a určitě čekejte nějaký pak vlogy a všechno možný, jo. To se můžete určitě těšit, budeme asi častěji vlogovat, když budeme mít na to klid a budeme spolu, takže čekejte asi víc vlogů. A budu to prostě. Takže jsem fakt strašně teďka šťastná. Ulevilo se mi, že nám ten byt vyšel, měli jsme strach, že třeba už to bude zabraný. Ale není, takže super. Já mám radost. Tak už se můžu aspoň v klidu konečně najíst. Tak já jsem si dala. Jsem si udělala stmavýho chlebu. Nebo jsem měl toustovýho chlebu. Tam jsem si dala pečený čajík. Němi. Pustila jsem si Hokus Pokus. Tam mám zapalené svíčky, tady jsem měla aroma lampě od Yankee Candle. Ježíš, ten tak nádherně voní, já jsem zkoušela Snowflake Cookie, takový růžovoučkej voní, voní strašně sladoušce, úplně božsky. Asi nejlepší vosk z těch, co jsem zkoušela teďka. Fakt, bomba. Tak já jdu hodit nožky nahoru a koukat. Já dneska fakt nic nedělám, i víkend, tak se mám odpočívat. Ne, nedělá, nic nedělá. Sexy lady, wo. Měla jsem si vlasy a mám pečený brambory jsem si udělala. Ňam. A koukám na Pretty Little Liars. Tak, já už teďka už je večer a koukám teda na Superstar, který mě hrozně baví. Mám tam teda nějaký 4 favority, 3 holky a jednoho kluka. Se tím ani jednoho nevyhodili, což jsem ráda. A teď jsem si dolakovala nehty, tak mám takový šedý a prsteníček, mám takový třpitkatý. To jsem, ten třpitkatý je tady tenhle ten od, a ono tady ten pískovej, je hrozně krásný. A ten druhý je Rita Ora Rimmel, tady tenhle ten takový šedohnědej a je to Rain Go Away. Strašně taky krásná barva, taková podzimní. No a já už se teda s váma loučím u tohohle divného vlogu. Nevím, jestli vůbec bude zajímavý, ale tak aspoň jsem vás tak jako updateovala ohledně našeho bydlení, takže už je to jistý a hrozně se těším. Tak jo, mějte se krásně a zase příště, ahoj!